to dělal, kdyby si tam dal ten plný ten. To by začal jít za vzduchem, Matěj. Dělá, když jak jede, to je Schumacher, ty vole. Kolik tam má? 325. Zvuk je úplně jiný. To tam stálo, víš? No, stavku. Jako první kolo má celý vrát, to je to většinou. Proč se to i nějak jako... Víš, to pracuje takhle taky, že jo? Když byl úplně vládu, tak to bylo vykoněný. Tak to trošku pracuje, takhle. No, on je fakt dobrý, ale... Jedno to tak udrží úplně. No, ne, jsi viděl, já jsem se s tím nerozjel, že jo? Ale jestli byl jak do toho sednu poprvé, ale to tam rozsudil, a úplně v pohodě. Ty máš něco na jiný, no, jestli jak simulátory závodní, hodeš.